hrajeme si. Moc pěkně, moc. Krásný sestřel, super. Tak, tady je Vaškův Mustang, krásně z boku, tak jak to má vypadat? Proti značku, proti vraku, to bude pičo! No to nevím, to bude někde na výšce. Já bych spíš viděl, že bude u nás, člověče. To je to můj dáme. Čelňáček, jo. Po nám, ale bude mnou. No, ale hrubě pod tebou. No, to ne. Tak koupě, spáně to nebudou rychlost. No hodně velkou. Teď. Ježíš, on mě ho sundali, kurý šop. Ano, pěkná hra. Já jsem teda nesetřel ani hovno. Já jsem nesetřel nic.